Zdarec lidi, moje jméno je Vitard. Všiml jsem si, že tady v Česku i na Slovensku je spoustu nadaných producentů, kterým chybí určité vědomosti, aby mohli začít dělat hudbu kvalitově na vyšší úrovni. Proto jsem si pro vás připravil soutěž o tuto knihu, která mě osobně naučila spoustu zajímavých a důležitých věcí ohledně hudby. Jdem se podívat, co ta kniha obsahuje. Kniha má krásný design, je moc hezky vytištěná. Můžete vidět, že je opravdu obsáhlá. Naleznete v ní spoustu zajímavých informací, jako například základní vybavení pro studio až po profi úroveň, jak studio správně akusticky sestavit, jak nahrávat různé vokály, ekvalizace, jak zacházet s basou, komprese, až po finální mixing a mastering a spoustu dalšího. Podle mě se hodí nejenom producentům elektronické hudby, protože v ní naleznete opravdu důležité a zajímavé informace o produkci jako takové. Věřím, že někomu pomůže a udělá radost. Pokud chceš vyhrát, musíš se zaregistrovat. Zaregistruj se tak, že mě začneš sledovat na mých facebookových stránkách Sound of Vitard. V tu chvíli, jak to uděláš, jsi zaregistrovaný a na konci týdne se dozvíš pravidla a v čem soutěž spočívá. Mějte se pěkně, ať vám hudba šlape. Darec, Vitard.